nejdříve chtěla poděkovat všem radním a vedením města za zveřejňování referátníku před zastupitelstvem, protože jak všichni víme, tak se před zastupitelstvem již zavěšují. Ale já věřím, že v těchto věcech, jako v té transparentnosti, budeme pokračovat a že právě třeba k těm referátníkům bude doplněno právě konkrétní usnesení z dnešního zastupitelstva a třeba i to, jak se hlasovalo, protože tohle to je ta transparentnost a běžně to města dělají právě ty, které prezentují, že jsou transparentní a opravdu jsou města velmi transparentní. Pokud by vás to zajímalo, tak velmi dobrým příkladem je třeba město Plzeň, nebo opravdu třeba Ostrava Magistrát, Praha 3, nebo můžeme i menší města, jako je třeba město Loket anebo Uvaly. Jako takže opravdu můžeme si najít vzor a podívat se. A myslím si, že nejenom to, co se bude projednávat, chce ten člověk vědět, ale chce vědět, jaké ve finále teda bylo přijato usnesení. A určitě se rád podívá i na to, kdo a jak, který zastupitel hlasoval. Nemyslím si, že to jsou věci, které by byly tajné, takže věřím, že k tomu dál přistoupíte a že dál tady tyhle ty věci budeme realizovat. Já bych ještě velmi ráda požádala... Já jenom odpovím rychle, usnesení bývá zavěšováno automaticky. Ano, jasné, jako, ale jako bývá solo, takže třeba bývá to vzorem, že prostě je to teďko vymyslet nějaký program, systém, jakože je to u toho referátníku, na konci je zase právě jak to usnesení bylo přijato a kdo jak hlasoval, jo, protože ať to opravdu, já vím, že to je chvilka, to nikdo neříká, že to musí být zítra, pořít, tři, ne. Vy jste říkala, že budou i usnesení konečně zavěšována. Ne, konečně usnesení slovo jsou. Jsem určitě nepoužila. No, asi nekonečně, ale že budou i usnesení zavěšována. Tak, jo, usnesení nějaké... jsou zavěšována. Tak. Ale nemusím to jako zastupitel kliknout si tam, abych se našla někde usnesení, kliknout si někde jinde, abych se našla referátník. Takže, ale jako je to všechno na vás a věřím, že k tomu určitě společně chceme všichni dojít. Já bych ještě dál chtěla požádat vedení a radu města, aby byl pořizován záznam z konání zastupitelstva a ten následně ukládán na webu města. Tak, aby se občané mohli podívat právě i na tento záznam třeba i několik let zpátky. Jako. Taktéž se to děje a víme všichni, že tyhle ty věci jdou. Je to opravdu zase jenom na vás, na vás, jak se rozhodnete, protože věřím a vím to, že každý z nás měl ve svých programech spravedlivé a otevřené rozhodování, maximální otevřenost a transparentnost v nejširším slova smyslu vůči všem občanům. To věřím, že tohle to chceme všichni. Jsou třeba dokonce města, která opravdu se kasají tou transparentností a mají třeba i online diáře vedení města. Takže těch možností je spousta. Ale já věřím, že ty základní věci společně dotáhneme. Děkuji, ještě někdo? Já ještě mám toho více, pane starosto. Takže jako za tohleto, za tu první vlaštovku bych opravdu moc ráda poděkovala.